V tomto okamžiku byl sedmý dostih dnešního programu jubilejní desátý ročník ceny Běloušů CK Martin Tour. Rovina druhé kategorie na 1600 metrů pro tříleté a starší koně pouze bílé barvy odstartován. Po startu jde do vedení Mills Finest, sledovaná Gin Fisem. Na třetí pozici na bariéře začíná Buk Harry, za ním pak na čtvrté pozici ve druhé stopě favoritka Venilia, pátá ve středu pole Zorájalu na vedlení šestá Rabbit Percy a v zadní části 1200 metrů před cílem Pyle Martini a Sirius. Koně míří nakonec protilehlé roviny, budou nabíhat do lahovického oblouku za vedení zástupkyně stáje Autolakeren Ups dánské odchovankyně Mills Finest, v jejímž sedle je žokej Jan Werner. Na druhé pozici následuje Gin Fizz, třetí jsou tam Buk Harry s Venilií, dále pak na páté pozici Rabbit Percy, šestá Zorájalu, na sedmý Pale Martini a na osmé příčce Sirius. Polovina dostihu 800 metrů do cíle desátého ročníku ceny Běloušů CK Martin Tour. Ve vedení od startu Mills Finest, na druhé pozici teď Buk Harry společně s Gin Fizzem a vnějškem jdoucí Venilií. Posledních 600 metrů do finiše v čele ve středu dráhy stále Mills Finest, na druhé pozici vnitřní stopou Buk Harry, který zrychluje pod Martinou Havelkovou, vnějškem se o to též snaží favoritka Venilia, za ní Gin Fizz a Zorája Luna. Posledních 300 metrů do cíle stále Buk Harry teď v čele, Mills Finest se propadla, ale vnějškem nastupuje Venilia jde dopředu, za ní stále Buk Harry a Sirius přichází koncovkou. Posledních 100 metrů do cíle, Venilia na vnější straně v čele, ale Buk Harry vzdoruje. Bude to Venilia nebo Buk Harry, favoritka, která nese více kilogramů. Venilia a Buk Harry, nádherný duel, zřejmě Venilia. Buk Harry druhý, třetí Sirius, čtvrtá Rabbit Percy a na pátém místě Gin Fizz, ale bylo to natolik těsné, že si raději skutečně počkejme na to, jak ten výsledek na prvních dvou místech tohoto dostihu rozluští cílová fotografie. Šlo o duel dvou nejúspěšnějších jezdkyň letošní sezóny, Kateřiny Hlubučkové a Martiny Havelkové, v sedlech Venilie a Buk Harryho.